8 duelů v řadě nedokázal Jablonec nad Západočechy vyhrát a aktuální forma nenabízela mnoho optimistických pohledů ani před dnešním duelem. O to více, když se domácí hned v úvodu dopustili hrubé chyby. Plzeň zamířila do breaku 2:1. Kopic předložil míč Vidrovi, který dokázal Hanuše propálit. Jenže Jablonec měl štěstí, že Beran nebyl nejrychlejší. Plzeň si nepohlídala offsideové postavení a branka tak po přezkoumání nemohla být uznána. Brzká facka Jablonecké poněkud nakopla. Alegi rozehrál standardku do výborného prostoru. Tekijašky si našel ve vápně dobrý plac, ale fantastickým zákrokem se připomněl Tvrdoň, který hlavičku srbského stopera vytáhl mimo tři tyče. Hned z následné akce zahrozila zase Plzeň. Šulc vybídl ke skorování Vidru, tomu ale nevyšel ideálně krok. Přesto se dostal k zajímavé střele Šajtlí, avšak Hanuš dudácký koncept odmítl. Severočeši však byli také nebezpeční. Martincovi se otevřel prostor na pravé straně a doběhl si až k nebezpečnému zakončení. Další výborný zákrok brankáře Tvrdoně zamezil hluku domácích řechtaček. Druhá půle dlouho žádnou akci nepřinesla. Plzeň se k jedné dostala po chybné rozehrávce. Svou šanci na premiérový gol v novém kabátu měl Slončík, jenže jeho zakončení skončilo pouze na boční síti. Jablonec byl dlouho ve druhé půli neviditelný a tak se snažil pomoci si standardní situací. Alegi Horoch našel ve vápně Martince. Ten si míč zpracoval a i v hustém prostoru dokázal napálet balon do branky. Jenže Brumlovka se ozvala i při tomto gólu. Martinec si pomohl při zpracování rukou, což předcházelo vstřelení branky. I zde tak byla radost předčasná. Jablonec chtěl tři body více. Další roh Beran přetáhl na zadní tyč. Tam se k lavice dostal Nardini, ale další skvostný zákrok Tvrdoně udržel Plzni alespoň bod. Zápas toho již více nenabídl. Severočeši byli trochu aktivnější, avšak branka, kterou by posvětil také VAR, nepadla. Trenér Kozel věřil v zisk plného počtu bodů.